Zdraví a vítám vás u dalšího videa a jsem tu opět na Marinu. Dneska mám v plánu udělat něco docela zakázaný. Tak takový mob, který nevím proč tady je, ale je tady. A teda, abych ho získal, tak to nebude úplně nejjednodušší, ale bude to hodně prokletý a zajímavý. Každopádně první věc je, že jsem si vzpomněl, že jsem vlastně tady mluvil o tom, že tady. No to je už vlastně další kámo, teď tady zbyly dva. Nebo on si někdo jednoho koupil. OK, já jsem tady totiž v minulém videu. Můžete si vyzabět mu dvě vesničany, kámo. Tak to ne. Tak jsem se rozhodl, že bych to tady mohl uhradit, že tady mu nově uhradím, když mu tady umřeli. Nějak jsem si to nevšiml. Já si teda nejsem jistý, jestli tady byli všichni vesničani, ale já to tady každopádně doplním. S diamantami není problém, takže to tady uděláme, jako bych si je koupil. Každopádně je tady tahle ta nová minihra a já bych ji strašně rád vyzkoušel, takže pojďme na to. Nemyslím si, že Double Jump bude povolený. Není to tady nikde napsaný teda, že to je zakázaný. Se nemyslím, že bude povolený. Tak, tato čas tím českem měří čas. Jo, jasný, jeden item vyrovná se jedna sekunda. Resetovací tlačítko, jasný. Jo, nemají svítit glowstone, což nesvítěj. Já si trošku vyprázdím inventář, protože jsem tady strašně těžký. Jo, a hlavně si musím kámo odložit baťůžek nějaký, protože mám v inventáři moc baťůžků a mě to tady zatěžuje normálně. Předpokládám, že to asi budu se hrát víc, ale protože nevím, jestli úplně nám na první pokus nějaký dobrý čas a chtěl bych tady překonat, jako tady ostatní, co tady máme. Marvex, jo, Bright má dost dobrý čas, jo, hned sekundu pod Márou. To jsem teda čekal, že to bude jako lehčí, jo, protože 58 sekund je strašně jako moc. Teď se vadíme 3 diamanty. Jo, první vstup je zdarma vlastně, první vstup je zdarma. Yes, kámo, tak je nice. Tak jako zatím na. Ježíš, karta, to už začalo? OK, jedno tlačítko. Druhý tlačítko. Třetí tlačítko. A sakra. Další. Je to už máme. Tady žlutý, kámo. Tam jak se nám dostat? To máme. Dohrál jsem minihru, OK. Kolik máme času? Nevíme, kolik máme času. Au, minihra byla úspěšně restartovaná. OK. Tak teď předpokládám, že už můžu zopakovat. Jednou za den zdarma. OK, tak teď tady dáme normálně 3 diamanty, teda, když už jsem ten. 3 diamanty. Jsou tady. Nic tady nesvítí, v Iron Chest nic není. Tady možná budu muset shiftovat, nebo já nevím, jak se tam dostal, ale. Takhle. A tím tlačítkem dá to zmáčknu. OK, tak kde jsou ty tlačítka? Tamhle jedno, tamhle je další, tam jsou ty těžší už. OK. Tak. Můžu zmáčknout tlačítko, když jsem takhle? Nemůžu. OK, nevadí, já to stejně neaktivuju. OK, tak pojďme na to, kámo. Zelený tlačítko, žlutý tlačítko. OK, tak mi to měl začít? OK, tak to mi to... Ne, funguj. OK, už to funguje. Jedno tlačítko. Druhý tlačítko. Třetí tlačítko, OK. Ne, kámo, to bystuju. Yes, to máme. To máme taky? Yes, máme to! Máme to! Tak už tak ukažte, let's go, kámo, 25? Tak to je dobrý čas, OK. Nice, tady to je fakt dobrý, protože to se může ještě jako zjížit, že jo, protože tady to jsou docela jednoduchý tlačítka. Tak se tady pojďme zapsat čas. Je Galactus 0.2.25. Nádra, já to asi nebudu dál hrát, tak tady ještě nedělám nějaký další, až tady nezačnu tryhardit. Já teď jsem se vlastně uvědomil, že vlastně, sakra, jak se tam dostat ten redstoneový signál, on tam musí mít ty, ne? Jak tady jsou, v kreditu jsou takový redstone linky, že můžeš prostě bezdrátově víc redstone, tak to musí pravděpodobně tady používat, že to tam je. Mě to ani nenapadlo, že to je vlastně takový trošku divný, jako tak jako zakázaný, že takhle něco takovýhle může fungovat. Tady na něm doslova stojím, tak OK. Jakože paní, jak asi vidíte, tak v minulém videu jsem tady spouštěl tady můj nový výherní automat, nebo ten starý, akorát jsem ho opravil. A už jsem tady měl nějakého prvního zákazníka. No, takže mě Maty obral o tu nejlepší výhru, ale potom už aspoň tolik toho nevyhrával, když on měl fakt rozhodně dost dobrý výhry, takže si myslím, že se mu to totálně vyplatilo. Takže mě potom se ještě půjdu kouknout na to, jak ten automat vydělal, protože si nemyslím, že Maty byl jediný, co si tady házel netherity, protože ten se tady všiml, že se tady někdo vypůjčil nějaký netherity. A je to botman, takže tady máme dokonce i knížku potom, kolik si vypůjčil. Každopádně teď bych se chtěl vrhnout k tady té věcičce a na to budu potřebovat. V první řadě dýní semínka. Nebo respektive budu potřebovat dýně, ale abych získal dýně, tak potřebuji dýní semínka. Nebo dýňový semínka. Zkusím najít nějaký dýně prostě v Overworldu. Já tady nevím, kolik jich přesně budu potřebovat, protože to je trošku bude o náhodě. Reálně se mi to může podařit s jednou dýní a může se mi to nepodařit s 1000 dýněma. Takže to doufám, že se podaří aspoň prvních 100 dýní nebo
prostě, abych to nedělal 10 tropů tady. No, já si myslím, že dýně nebudou nějaká super vzácná věc, kterou bych tady musel hledat 10 let, takže předpokládám, že půjdu prostě za horizont a budu tady všude dýně. Ale mohl bych se kouknout na minimapu a tam bych to měl poznat. Já nevím, co sakra dělám? Neříkejte mi, že jsou tři... Ach jo, dobře, tak já se hledám, kámo, kde všude můžu být dýně. Jako já si na ně prostě vyloženě od basky se na ně přímo koukám, celý miner. Ach jo, ok, dobře, tak dýně jsem našel docela... Celá jednoduše. Jako schválně by mě zajímalo, jestli někdo z vás třeba jako pěstoval někdy jako dýně prostě v Minecraftu, protože to přišlo užitečný z nějakého důvodu, jako reálně k čemu jsou, nebo jako právě na to, co chci postavit, na tak na to jsou. A to je Iron Golem, který bude takovej hodně speciální a prokletej, jak jsem již říkal. No a teď teda, pokud to chápu správně, já to tady musím rozšířit asi, co předpokládám, že to úplně takhle jen tak nepůjde. A taky potřebuji ty dýňový semínka, že jo, to dává smysl, to se mi kraftí docela dost toho. Tak já si vykraftím všechno prostě, budu mít tak 48 dýňových semínek. A tady to prostě všude zasadím, že jo, to by mělo fungovat. A teď teda z toho, co jsem pochopil, jak to tak nějak vypadá vždycky, takže tady vedle to musí být prostě hlína a tam prostě ta dýně jako může vyrůst, předpokládám. No, tady mám jinak tady tu speciální Rich Soil Farmland a předpokládám, že by to mělo fungovat tak, že by tam prostě měla rychleji růst cokoliv. Že tady jsem tam hlínu, akorát tam nevím, jestli to bude fungovat na ty dýně, protože třeba na, jako normálně na obilí nebo na beetrootu to funguje. A tady to očividně pravděpodobně funguje i na to, že se to prostě hodně rychle roste, jo kámo, tady jsem nepoužíval žádný bone meal, už to je na 70, tady to už vyrostlo úplně. Jo, takže to je strašně moc rychlý, tady ta jako půda. Ale nevím, jak to bude s těma dýněma fungovat. Tak je tady připravený a hned jsem zpátky, jakmile vyroste nějaká dýně. Prvně jsem tady tak nějakou dobu skeletony mezi tím, co jsem čekal, až mi vyrostou pumpkiny. Takže pojďme se kouknout, jak moc mi vyrostly. Tady mi to docela vyrostlo, že jsem to rozšířil, takže my tady máme všude možně dýně. Jo, já se to možná vezmu i Wand of Symmetry, ať si mi to sklízí rychleji. Tak, tady si naberem všechny dýně. Jo, koupete hodně dýní. Jak se mi to líbí. Tak a máme z toho přesně takhle 36, máme z toho přesně 100 dýní, OK. OK, já jsem to testoval a vycházelo mi to, že by to třeba mohla být taky 1% šance, aby to fungovalo, takže to v průměru bych to měl dostat. Tak, pojďme do patra 1, protože teď budu potřebovat obrovský množství ironu. Tady mám velký množství ironu, takže to by mělo snad stačit, nechtěl bych to fakt vypotřebovat všechno. A teď jak to budu dělat, tyjo, já bych tady potřeboval strengthku, abych se mi to dělalo rychleji možná. Takže dopadně to, co tady chci udělat, je hromada iron golemu. Když to dám takhle, tak tady to neudělá nic, protože tady máme ender chestku. A teď by to mělo spadnout fakt 8 iron golemů zároveň. OK, a stalo se to. Nice. Hired help, a máme tady 8 iron golemů a všichni jsou bohužel, ne, to jsem hledal. Tak chci to dělat, ale potřebuji se jich trošku zbavit. Každopádně to je zatím 8 iron golemů, to je hodně teda, že to jsem vyplejtval, ale musím pokračovat. Chci splnit tento úkol a spawnout toho nejlepšího Iron Golema. Tak, to je zatím 16 golemů, kde to nevyšlo. Což je docela blbý, protože to je 18, nebo vlastně 14, protože ten jeden se vždycky nepoloží, OK. OK, jako 14, jako poprvé jsem nečekal, že mi to vyjde. Ale tady jsem to položil jenom jednou. A proč tady ten se nechce spawnovat? Je tam nějaký problém nějaký, co se sakra děje? Počkej, tady si mám nějaký určitě ty. Já už jsem to tady, je to nějaký neviditelný problém. Je to tak? Není to tak, to tady sakra. Je tady neviditelný problém, já jsem to si to myslel. Já tady mám tady ty osvětlovače, který vlastně používám, abych tady neměl tak stmavý. A oni prostě občas se mi zničej, protože tam něco položím a tady to prostě zabraněvalo tomu, aby se mi spawnul Iron Golem. Já jsem říkal, ty, proč se tam nechce spawnovat, tak tady to vysvětluje. Teď by se mě spawnul v pohodě, předpokládám. Já si se spawnuje v pohodě, dobré. Tak, pojďme pokračovat. Další Iron Golemové? Se mi nespawnly. Proč mi nespawnly? He? Zase žádný, kámo. A já musím si jít na nějaký způsob, jak nejrychleji eliminovat Iron Golemy, protože tady fakt nevím, co mám dělat. Možná, když si vezmu prostě instant damage dva šípy a střelím je skrz, tak by to mohlo fungovat. Ukáž? Teď je hodně na jednom místě. To je levitace, to není správný šíp. Zabijím jako třeba 4 teď zároveň, tak by to mohlo fungovat. Tak, pokusíš se nevím kolik? Pak se to můžu spočítat asi, ale už mi tady dochází Carved Pumpkins, takže doufám, že mi to dropne zase nic, tyjo. Já to možná zkusím jít udělat ven prostě, co když to udělám venku, aby to mohlo být praktičtější, protože největší čas mi zabývá prostě ty Iron Golemové zabijet. Já tady mám nějaký hezký prostranci, tak já bych to mohl zkusit stavět tady, protože tady mi to nemusí tolik omezovat s prostorem a nemusím to aspoň dělat v base. Teď by to mělo snad jít líp, je tady se na nic, ale já je můžu nějak odpálit, dává to knockback nějaké, takže prostě můžu dát pryč. A nemusím je ani zabijet, takže to by mohlo být pohodlný, oni se tak asi nebudou spawnovat všichni.
Okej, zase nic? Kámo, oni došli už ty pumpkiny, ne? To mi neříkejte, že už mi došly pumpkiny. Ty máme 12 tady těch. Tak a po dlouhém spawnování Iron Golemu jsem konečně přišel na to, že jsem blbej a že jsem si nenastavil resource pack, který je na to potřeba. Bez tady toho resource packu neuvidím toho Iron Golema, který ho potřebuju spawnout. Takže jsem tady ty všechny Iron Golem spawnoval úplně zbytečně, protože jsem je potom stejně všechny zabil a nevěděl jsem, jestli je vlastně to ten správný, takže jsem tam mohl mít už třeba 3 ty správný Iron Golemy, který jsem hledal, ale neviděl jsem je. Každopádně teď už to snad půjde, snad jsem si to nevypotřeboval moc, i když hodně mě to stalo Iron Bloku, myslím si, že třeba 400 Iron Bloku jsem už určitě použil. Ok, teď jsem položil 3 dny z posledního staku, to znamená, že už to je přes stak Iron Golemu a pořád nic, kámo. To mi žere tak strašně moc toho Ironu, že to je neskutečný. No nic, no to se dá dělat, musím pokračovat, vzít si další stak dýní a prostě doufat, že budu mít štěstí, že mi dřív nevypršejí Irony. A už mám poslední 2 staky Iron bloku, kámo, tak snad to už teď vyjde. Ok, mám tady posledních 7 Iron Golemů a teď už to snad prosím vyjde, prosím. Jak je možný, že jsem byl takhle unlucky, kámo? Jsem to testoval akorát, jo, a tam jsem to fakt měl třeba jednu kustům a prostě to bylo, ale tady nic. Yes, yes, kámo, já jsem fakt dostal na poslední chvíli. Nice, nice, vyhýluj se, yes. What? Let's go. Vidíte, počkám, až uhoří, yes. Yes. Máme Iron Golema, prostě máme nejvíc nabušenýho vesničana. Nice. Oh, můj bože. Já už jsem fakt nevěřil, kámo, já už jsem fakt nevěřil. 10 posledních Iron Bloků, kámo, to bych si spawnul poslední 2. A teď bych ho šel nějak pojmenovat. A 289 levelů, takže každý level nebo spojení bolí, takže ho pojmenujeme třeba Bodyguard. Zatím, pokud bude nějaký zajímavější název, tak jako klidně. Jo, jak ne Bodyguard. Bodyguard stráží prostě člověka, že jo, prostě normálně. Buď to bude asi lepší Security Guard, anebo Ostraha. Asi Ostraha bude nejlepší, si myslím. Jo, pojmenujeme ho prostě Ostraha. Máme ho tady. Nice, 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 nice. Tohle je tak prokletý, ale tak epický, to by mě přidat do Minecraftu prostě. Já se teď každopádně jdu kouknout na věc, co mě nejvíc zajímá a vás to možná taky. A to je, kolik mi to vydělalo tady. OK. 23 fakt hodně, to jsem nečekal reálně. Tady jsem rovnou prodával nějaký debaťušky, ale nějaký se mi tady vrátil už zpátky, protože se mi to potom nechce znova kraftit. Takže už tady budu potom připravený, až to znova budu doplňovat. Nějaký diamantový, nějaký emeraldový. Máte ten creeperovský, já se nevrátil, protože ten je hodně, hodně dobrý, hodně vzácný, takže to za 4 diamantové bloky nestojí. No, každopádně, to se to líbilo. Já jsem rád, že mám tady toho totálně buffed golema. A nezapomeňte dát odběr, hromada z vás nemá odběr, jakože fakt reálně fakt hodně z vás nemá odběr. A já se s vámi loučím a ahoj!